Ahoj, vítejte na mém YouTube kanále. Dneska si ukážeme 10 zajímavostí z celého světa. Posaďte se a užijte si tohle video. Nevíte, kam se vydat, chtěli byste vyzkoušet něco nového? Zde je 10 fascinujících faktů z celého světa, zvláštní a málo známé zajímavosti, které mohou inspirovat vašeho vnitřního dobrodruha. Za prvé. Mongolsko, země s nejnižší hustotou zalidnění. Počet koní v Mongolsku převyšuje počet obyvatel země. Mongolsko je velký vnitrozemský stát, který na severu hraničí s Ruskem a na jihu s Čínou. Přestože se rozlohou nejedná o největší zemi. Může tento dojem vzhledem k nejnižší hustotě zalidnění na světě budit, protože v některých regionech je možné celé dny vůbec nikoho nepotkat. Rozlehlé náhorní plošiny, hory, travnaté pláně a pouštní stepy či rozmanitá a neobyčejná krajina dělají z této země destinaci snu. Za druhé. Granada. Španělsko, evropské hlavní město jeskyní. Takto lidé žili již v 15. století. V jeskyních Sacromonte a Guarix v Granadě žijí lidé jeskyním stylem života, který ve Španělsku vznikl v 15. století. Se skalními útvary se nachází 2000 podzemních domů, které jsou diskrétně vytesané do kamene. V minulosti byly tyto jeskyně útočištěm pro ty, kdo prchali před náboženským a rasovým pronásledováním. Dnes poskytují obyvatelům místo, kde mohou dál žít spojeni se zemí, jako tomu bylo před staletími. Za třetí. Oymyakon, Rusko. Nejchladnější obydlené místo na planetě. Ve vesnici Oymyakon zmrzne i alkohol. Vesnice Oymyakon alias pól chladu se nachází v republice Saša na severovýchodě Ruska. Teploty zde klesají až k 70. Při takovéto zimě zamrzá dokonce i alkohol. V této zdánlivě neobyvatelné vesnici s minimem moderního vybavení žije 500 Sibiřanů, kteří se věnují tradičními povoláním, jako jsou lov, rybaření a chov sobů. Oymyakon začíná také pomalu lákat turisty, kteří se nebojí drsných podmínek. Za čtvrté. Čína. Replika Paříže. Nachází se zde druhá největší kopie Eiffelovy věže na světě. Předměstí Čančou v Číně se přezdívá Malá Paříž. Tato luxusní čtvrť je architektonickým a inženýrským počinem, najdete zde dokonce repliku Eiffelovy věže a přestože je 3krát menší než originál. Je stále druhou největší kopií této slavné stavby na světě, hned poté v hotelu Paris Las Vegas v USA. Vítězný oblouk bulvár Champs-Élysées, fontánu z Lucemburské zahrady a téměř dokonalé repliky bulváru francouzského hlavního města. S typickými krémově zbarvenými budovami v neoklasicistním stylu. Za páté. Bahamy. Největší podvodní socha na světě. Potopte se a prohlédněte si ji zblízka. Ostrov New Providence je omýván křišťálově čistými vodami, ale skrývá se tu také další poklad. Na dně oceánu se nachází socha Ocean Atlas, která je díky své výšce 5,5 metrů a o váze 60 tun největší podvodní sochou na světě. Vytvořil ji umělec Jason de Carres Taylor, který se specializuje na podvodní sochy, jež přitahují rozmanitý mořský život do pustých částí mořského dna. Za šesté. Dalešňák, Chorvatsko. Ostrov v dokonalém tvaru srdce. Ideální destinace pro nezapomenutelnou romantickou dovolenou. Ačkoliv na světě existuje několik ostrovů ve tvaru srdce, tvar ostrova Galešňák v Chorvatsku byl mezi všemi označen jako ten nejdokonalejší. Dříve býval neobydlený, nyní je přetvářen v destinaci pro nezapomenutelnou romantickou dovolenou, kde se budou konat svatby a líbánky. Za sedmé. Dánsko. Nejčistší země na světě. V Dánsku je odpovědný přístup k životnímu prostředí součástí každodenního života. Šarm, kultura a káva. Dánsko má opravdu hodně co nabídnout. A nyní se země také stala tak trochu světovým průkopníkem v oblasti životního prostředí, protože byla v indexu environmentálního výkonu EPI pro rok 2021 označena za nejčistší zemi světa. V Dánsku je odpovědný přístup k životnímu prostředí součástí každodenního života, což se například odráží i na moderně pojaté stavbě Copenhill. Ta totiž slouží nejenom jako spalovna, která přetváří městský odpad na teplo a energii. Ale na její střeše se nachází také umělá sjezdovka. Po celý rok si zde rodiny i profesionálové mohou užít adrenalinový sjezd. Za osmé. Turecko. Vesnice používající ptačí jazyk v každodenním životě. Ptačí jazyk je od roku 2017 na seznamu nehmotného kulturního dědictví UNESCO. V
turecké vesnici Kuskaji se používá vzácný jazyk na bázi pískání známý jako ptačí jazyk. Nenechte se ale zmást, navzdory jeho označení se jazyk nepoužívá ke komunikaci s ptactvem, nýbrž s vesničany rozptýlenými ve strmém horském terénu Kuskaji. Sdělení mohou být stejně komplikovaná jako v jakémkoliv jiném jazyce a jeho vysoké tóny jsou důmyslným způsobem komunikace na velké vzdálenosti. Tento zvyk je starý několik set let a v roce 2017 byl přidán na seznam nehmotného kulturního dědictví UNESCO. Tak třeba jednou budeme mít štěstí a uslyšíme zvuk pískání nad korunami stromů. Za 9. New York. Central Park jako nejžádanější filmová lokalita na světě. Film Romeo a Julie z roku 1908 byl prvním filmem natáčeným v Central Parku. Central Park je oázou klidu na rušném Manhattanu, který park obklopuje. Jedná se o první veřejný park ve Spojených státech a najdete zde velké travnaté plochy, památky, sochy, nesčetně mostů, stěhovavých ptáků a dokonce i zoologickou zahradu. Což filmovým produkcím nabízí nekonečné možnosti pro všechny druhy filmových scén. Za 10. Lichtenštejnsko. Země, kterou projdete za jeden den. Hranice země se táhnou pouze 25 km od severu k jihu a 4 km od východu na západ. Pokud vám někdy víkendový výlet na prozkoumání Nového Města přišel jako lákavá výzva, zkuste projít celou zemi za pár hodin. Má ale krásná země Lichtenštejnsko se táhne jen 25 km od severu k jihu a 4 km od východu na západ. Ať už se vydáte kterýmkoliv směrem, můžete dojít z jednoho konce země na druhý za pár hodin. Země se ale nachází v samém srdci Alp, takže se připravte na strmé stoupání. Tento hlas byl vytvořen přes umělou inteligenci Nairo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň dát like a odběr a tak podpořit moji tvorbu pro další videa.